protože od minulého roku máte každý možnost. Trvalo to opravdu 20 let, než to všechno naskenovali. Je to konečně online. Loni v září byla v Brně konference. Je to na 3 kliknutí, můžete si dohledat všech 270 písní. Tady s mariánskou tematikou z Hostýna a dalších 20 000 mariánských písní českých. Od roku 1564. Já si myslím, že máte docela hezkou zábavu. Proč o tom mluvím? Že tady se nám na straně 183 třeba konečně ukázalo, že místní píseň, já vám je nebudu zpívat, nemusíte se bát. Jo, ale místní píseň má opravdu dost dobrý námět natolik, že ho skopírovali do dalších 25 mariánských míst. A my konečně víme, že nejdřív to bylo publikováno, potom se to zpívalo tady, jo, už v 18. století, a teprve poté se to rozšířilo do Mariacela Čenstochové. Jo, je to dost zajímavá píseň, stála Beethovenovi za to, aby ji použil v 7. symfonii. My v Jarošicích ji zpíváme s úplně jiným textem. Takže není to řešit. A proč o tom mluvím? Že se můžete podívat, že každá z těch základních písní mluví o tom, že přesně toto je to pravé počasí, ve kterém jsme se měli vystoupat. A abyste věděli, že než nám někdo otevře, že mám pravdu, tak ve sloce pohledněte Moravcové. Je to otevřeno, Laďo. Tak pojďme dovnitř. Hned se tu dolů spustili černí oblakové, nad Tatarem spatřili ohnivý sloupové. A bohužel dneska to bylo bez hromu. Hned hrom třískal tudy dolů, krev kamení, kroupy spolu i oheň pršeli, Tatara ubili. Takže my teď půjdeme dovnitř. No, stačí se podívat na tu střechu nahoře. A pokud uvidíte tu střechu. Tam jsou obrovské důlky od těch krup, takže ono. Takže to nás teď čeká pro ty, kteří se nebojí. A pro ty, kteří mají roušky a budou v těch skupinkách, aby ten kostel nezavřeli. Abychom nenakazili ten zvon. Nebo, já nevím, jaký je postup. Jo, jdeme do po 15. A pak koutní dom číslo 3. A pak koutní dom číslo 3 a je tam občerstvení. No? Horké pole. Horké občerstvení. Tady ten Peťa, ten nás tam zavede. On přišel pro...